bych měl dvě připomínky a pak jednu zásadní věc. Nemám nic proti sportu, 20 let jsem vedl oddíl orientačního běhu, nicméně rozděloval bych sport a biznis a tohle je bohužel biznis. Tenhle ten areál, zrovna tak jako areál bazénu, by se mi hrozně líbil třeba na místě, kde stojí sídliště Miličov, kdyby bývala paní starostka Šorfová nezařídila, aby tam stálo sídliště, mohlo tam být tento sportovní. To je ale politika. Proč se taky vyzýváte k tomu, že někdo dělá politiku? Je to z obou dvou stran. Pardon, nevzkápejme si do řeči. Hovoří pan Kost. To je jedna věc. A pak teda mám zásadní otázku. Já jsem viděl ten projekt, na který bylo psané stanovisko odboru územního rozvoje. Tento projekt proti tomu, na který bylo psáno stanovisko územního rozvoje, má pouze kosmetické úpravy. Takže všechny zásadní věci, kolize dopravní, kolize s přírodou, absence EI a samozřejmě a zejména rozpor s územním plánem, paní inženýrko, má tenhle ten záměr úplně stejný, jako měl ten předchozí. Mně je hrozně líto, že se k tomu, co jste napsala před rokem a půl, nebo před dvěma vlastně, nehlásíte. Ale to je věc jiná. My samozřejmě podáme na bázi těchto připomínek, pokud nám to bude umožněno, já úplně neznám, jakým způsobem se dá nebo nedá účastnit v tomto řízení, mám velké obavy, že nedá, tak to podáme na stavební odbor. A myslím si, že tady zaznělo už hodně argumentů. Já bych možná vás přítomný poprosil o takové informativní hlasování, komu se líbí tento projekt a kdo by ho tady chtěl postavit, ať zvedne ruku. V tomhle rozsahu. Po většinou jsou to zastupitelé na Hlato. Já nejsem zastupitel. Nebo příznivci. Takže nový hlasování. Kdo je proti tomu, aby v tomhletom rozsahu ten záměr tady byl postaven v hlasování? Hamba. Já vám děkuju. Pane starosto, jistě vidíte, říkáte hamba, jste, jaký, jako jaký je názor občanů a jistě budete postupovat. Vy patříte do téhle doby, teda opravdu. Byl byste schopen... Tak to pokřikuje hamba, když vás... Ano. On proč je takový, vy musíte být taky takový. Ne, já reaguju na ně. Ten pozemek je městské části, firma Amersport, respektive nevím, jestli se jmenuje jinak, je v té nájemní smlouvě, je možné tu nájemní smlouvu vypovědět a nabídnout Amersportu, že si může postavit sportovní areál, který projde řádnou EIO a řádným územním a stavebním řízením. A ne tedy na nějaký projekt, který byl předtím, který byl v mnohem menším rozsahu, nabalovat další a další objekty a vést to na změnu stavbu před užíváním. A já se opravdu divím, že na to radnice naskakuje. A nezlobte se na mě, ale nemyslím si, že jste vedený zájmy občanů jižního města. Protože tady jste to jasně dostali, ukázalo se najevo, co si o tom projektu občani myslí. Já doufám, že budete tenhle názor respektovat a že tu stavbu, respektive ten záměr, povedete tím směrem, jak tady chtějí občané. Já jenom na to zareaguju. Já jenom se vás zeptám, pane Kosi, když jste seděl na té radnici, proč jste tu smlouvu nevypověděl? Já vám to řeknu. Pleskejte, pane Vašiček. Já vám to řeknu, protože v radě byly 4 členové HPP, a 3 členové ANO a 2 členové TOP a veškeré tyto věci v radě blokovali. Takže měli většinu, zablokovali nám, až se nakonec spojili s panem Mlejnským a odvolali nás. Pane Jerovo, krásně jste mi nahrál. Bohužel jste zvolen hlasy Mlejnského a komunistů. A tenhle ten projekt přinesla firma za éry pana Mlejnského.